V Apple jsme se vždy snažili dávat lidem tu nejlepší uživatelskou zkušenost. Proto se ve všech reklamních videích nekoukáme přímo do kamery, vypadá to tak víc cool. A taky se na naše reklamy můžou dívat androidáci a těm se do očí koukat rozhodně nechceme. Na to mají moc málo peněz. Dlouho jsem si lámal tu svoji plešatou hlavu nad tím, jak by měl vypadat další MacBook. Měl jsem na to dost času, protože design Apple Watch za mě vymysleli už rákosníci na tržnicích v 90. letech. Nový 12-palcový MacBook je tak o tolik lepší než všechny předchozí modely. Například jsme zvětšili směrové šipky, což měla veškerá konkurence už řadu let nazpátek. To nevadí, stejně je za to budeme soudit. Mnohem lépe jsme vyřešili také konektivitu MacBooku. Odstranili jsme všechny konektory až na jack pro sluchátka a jeden nový typ USB-C. To znamená, že pokud si nekoupíte redukci, můžete všechno vaše současné USB příslušenství hodit do koše. A díky tomu, že jsme nechali jenom jeden konektor, nebudete moci zároveň nabíjet a mít zapojenou například myš nebo klávesnici. Jednodušeji už to zkrátka nejde. Ale to není všechno. Notebook jsme vybavili ne HD kamerou, protože kdo by se chtěl na ten váš ksicht koukat ve vysokém rozlišení. A hodili jsme tam i menší baterku, abyste svět nezaplavovali tolika nesmyslama najednou. Zkrátka víme, co je pro vás nejlepší. Navíc, zadní logo jablíčka už nesvítí, takže jsme dost ušetřili na nákladech. Znamená to snad, že bude tenhle menší, méně konektivní a s lepší kamerou vybavený notebook levnější? Ale co vás nemá, ještě si naopak připlatíte. Za verzi se 256 GB úložného prostoru dáte 40 000 korun a za verzi s 512 GB úložného prostoru dáte skoro 50. I když je tenhle notebook po všech stranách horší a dražší než předchozí modely, budou se na něj stát fronty, tím jsme si jistí. A víme přesně, jak to bude před našimi Apple Store vypadat.